Takže toto je video apartmánu Port v Palo Kastrici. Tohle je přístav v Palo Kastrici a tady na téhle pláži se dá koupat. Je tady restaurace a hned za restaurací je žlutý slunečník, tak u toho slunečníku je vchod do těch apartmánů. Takže tady jsou nějaké obchůdky a za tou restaurací, tady za žlutým slunečníkem, je ten apartmán Port. No a tady už přicházíme k tomu apartmánu Port. Je to v centru Palo Kastrici, opravdu na výborném místě. Tady je vidět přes ten bazén moře, ta pláž v přístavu. Tak, tady je takový dvoreček, kde se dá i grilovat, je tady malý přenosný grill. A tady jsou schůdky k tomu apartmánu takhle. Takže tady je takové posezení, to apartmán pro 4 osoby. Tady jsou hlavní dveře. A vlastně tady je jedna ložnice, dveře do koupelny. A druhá ložnice. Takže tady ta ložnice je pro... Jsou tady dvě samostatné postele. Moskytiéro. Skříň. Takhle je to. Klimatizace. Dále koupelna se svrchovým koutem. A tady je rodičovská ložnice s manželskou postelí. Opět klimatizace. Tak a velké francouzské okno s výhledem na tu terasu tady, takže přímo z postele máte tenhle výhled. A je tady docela soukromý. No a tady jsou dveře ještě do kuchyňky, takové malilinkaté. Takhle je tady kuchyňka, vybavená, vařič, lednička, všechno tady je. A jak jsem říkala, jsme přímo v centru Palo Kastrice. Minutu odsadě ta pláž Port a další 3 minuty jste na hlavní pláži v Palo Kastrici, pláž svatého Spiridona. Za ní je další pláž, asi další minutu jenom pláž Ambelaky, takže je tady několik možností koupání. Tady rostou přímo citrony, si můžete utrhnout a je tady posezení ve stínu olivovníku.